Čus, tady Petr, vítám tě u dalšího videa, u další reakce. Co je, já se taky jmenuji Petr, youtubeři mají křestní jména. Čus. Ne, samozřejmě, zdravím všechny, mé jméno je Hendis. Ale s tím Petrem nekecám, jsem Péťa. Ano, přesně tak, taky jsem Péťa. Takže, jo, aspoň víte moje jméno. Dobrý, co? Každopádně já vás si dám u další videa. Já vím, že je to zase reakční video. Vím, že OG fans tohohle kanálu chtějí hry. A já vám dám hry, já se v žádném případě nestávám reakčním kanálem, i když to tak může působit, protože teďka každý den minimálně jedno reakční video. Je to z toho důvodu, že připravujeme na Silvestr ten song, který bude velice rampampam a bum bum bum, velice dobrý. Připravujeme to už přes týden asi a prostě snažím se tomu věnovat fakt hodně času, což znamená, že fakt není čas moc na ty hry. Teďka už jsme v té fázi, že se prostě píše text, dělají se tyhle věci, takže zítra už by snad mohly videa vycházet normálně, i když to už slibuju asi 3 dny po sobě. Každopádně dneska tady máme něco daleko zajímavějšího, než jsme tady doposavat měli. Je tady diss track na Vláďu, na což jsem docela zvědavej, protože jako co si budem. Nevím. Není to od žádnýho mňuzra, je to od Aska Gangsty, jestli si ho pamatujete. Pokud jste OG týpci tady na YouTube, tak byste se ho mohli pamatovat. Rododendron týpečka. Písnička se jmenuje Game Over. Jo, má to jenom 6000 zhlédnutí, to je jedno. Prostě je to diss track na Vláďu. Takže se na to jdeme. Tak se ukaž, kamaráde. Počkej, ono to vlastně bude možná anglicky, když je to Němec, takže nechci přidat titulky, chci zapnout nějaký. Ty vole, tady nejsou žádný titulky. Shit, tak vám to budu překládat. Já si myslím, že tohle to nemusíme vůbec překládat, jo, sice je to anglicky a nějaký 7 i ochábrs na tomhle videu to možná nebudou chápat, ale jako ten text je zatím tak primitivní, že to určitě pochopí všichni z kontextu. Fuck. Celý tohle je postavený jenom na nadávkách a jako furt to je liricky daleko obohacující než ten Vláďův track. No jedeme dál. Můžery? Můžery. Tak od teďka Mína není mňuzerka, ale je to můžerka. Mužerka, to samý Kajumi, mužer, to samý já, mužer, všichni jsme mužeři. Ježi. Dejte tam nějaký counter na nadávky. To je všechno? Nebo je, ne, je tady druhý beat. Je tady druhý beat, dámy a pánové, že jo? To cením. Celkově, když písnička switchne na nějaký jiný beat, tak jen to přijde strašně cool. Takže jedeme dál. Game over. Game over. A ještě jedno to tam bude. Game over. Tak a už pojeď, Asko. Ten beat cením. Ten je hodně hustej. Pokud byste se divili, proč tam je furt tolik nadávek českých a tolik všeho, jo, tak prosím pěkně, Aska Gangsta je, pokud se nepletu, Němec. Co točí anglicky, ale má rád český nadávky. Takže jo, to je asi tak nějak všechno, proč to je liricky stavený, tak jak to je stavěný. Jak to napsal? Game over.
Game over. Game over. Tohle je chytlavý. Game over. Hej. Ej, ej, ej. Dobře, tak bude tam ještě něco zajímavé vůbec. To je konec? Jo, je to konec. OK, tam už nic není potom. Už tam pak nic není. No tak dobře, dámy a pánové. Kamo, já si říkám, proč je celý tohle video hnusný světlo? No. Takhle to je lepší, ne? Nebo to je lepší s tím světlem? Dobře, tohle to ani není, tohle není distrik jakovej, tak jako, který byste čekali, jo, co si budem. Je to prostě Aska, který, Aska je Aska, takže tohle to nebude mít vůbec, vůbec žádnej, absolutně žádnej, influence celkově. Píše tady, neberte to vážně, je to jako rapová bitva, a dělám to výhradně pro zábavu. Nesouhlasím s jeho skladbou, kterou dělal. Takže Vláďo, chci, abys mě teď repoval. Ne, aby ho vyzval na souboj. Což se nestane, protože co si budem, proč by to dělal. Můžete zkusit, ale nebudete vyhrát, protože už je hra po. Aha, on to Aska dal do překladače. Správně by se to přiložilo. Můžeš to zkusit, ale nevyhraješ. Hra už je u konce. Prohrál si, a.k.a. konec. Jakoby... Je v podstatě smutný v vozovkách, že Aska je jediný, kdo se tak nějak Vláďovi takhle postaví. Pokud si možná říkáte, proč jsem na začátku videa nějak schodil ten Vláďův song, je to z toho důvodu, že jak si jsem si vlastně začal uvědomovat, jak se ke mně Vláďa chová, což tady nebudu zatahávat. To tady fakt nebudu řešit. Jo, a přesně proto jsem to tady řešil dalších 10 minut videa. Takže to prostě celý vystřihnu, protože to nemá cenu řešit, dámy a pánové. Jedeme dál v tomhle tom videjku, jo. Doufám, že to bude mít 10 minut, fakt se modlím jako svou Vánoce, tak co si budeme. Když už chcete dělat diss track, tak musí to mít buď mega drsnou flow, anebo mega drsný argumenty, jo. Prostě čučte. Tady Askův diss track. This track mě přišel cool, protože vybral docela dobrý beaty, jo. Když už děláte na někoho diss track a fakt prostě nemyslíte to ze srandy a myslíte to vážně, fakt buď chcete tomu samotnému člověku, na kterýho děláte diss track, nebo jeho komunitě dát něco, co v podstatě, co jim otevře oči, co je probere z ty jejich iluze, deziluze a prostě udeří je to nějak do té palice. Tak buď musíte mít sakra dobrý banger beat, prostě fakt beat, který je trefnej a drsnej. A pokud nechcete mít drsnej beat, ale chcete mít takový funky, jednoduchý, spíš melodický, tak liricky to musí být božský. Liricky to musí být sakra dobrý. A nemusí to být ani jako, že lirický bůh jako rest, jo. Ale jde o to... Zjistit si peprný informace a prostě využít je správně za sebou jdouc, aby to prostě byl diss track. To, co tady udělal Aska, to game over, to nemůžeme brát jako diss track, to je prostě, to je nějaká srandička, kterou vydal a asi se snaží nějakým způsobem vrátit na YouTube, protože má nový kanál, na kterém má 28 000 odběratelů, jo. Já si pamatuju Asku, jak měl ještě nedávno... milion. Jo, ten kanál se taky vytvořil tenhle měsíc, koukám, protože těch 28 000 odběratelů nabral za tenhle měsíc, takže... OK, now I get it. Teď si možná říkáte, Handy si, jak tohle můžeš sakra soudit? Počkejte si na 31. prosince, v 7 hodin večer, na Silvestra, vydávám song a... To teprve uvidíte, jak mají diss tracky vypadat, sakra. To teprve uvidíte. I ten náš beat na tenhle ten track je naprosto geniální. Poslechněte si, my jsme beat na ten diss track, který vychází na Silvestra, udělali z jinýho beatu. Tady máte originální beat. A tady máte to, co jsme z toho stvořili my. Chápete to? Prostě diss tracky musí být tvrdý. Dneska byla v Hradci akce s Muserama. Byla tam Mína a Kayumi, já jsem tam přišel. Kayumiho jsem teda viděl prvně, s tím jsem se seznámil. Musím říct, že ty předsudky, které o něm kolovaly, nebo předsudky, to info, které o něm kolovalo a mě to ovlivnilo předsudky, jsou úplně blbost, protože fakt prostě... Říkejte si, co chcete, ale mě se tam s Adamem povídalo mega v pohodě. Fakt, strašně v pohodě týpek. Mína, jako asi jedna z nejupřímnějších lidí, který jsem poznal za posledních... pár let? Fakt jako...
jsem rád, že jsem tam byl. No a samozřejmě spoustu lidí si toho všimlo. Prostě kámoši, lidi, youtubeři, který mi třeba nenapsali x týdnů, x měsíců, prostě mi sami od sebe nenapsali. Najednou mi napíšou, co tam děláš mezi těma hovnama, a prostě začnou se mě vysmívat, že se bavím s mňuzrama. A já vám říkám, ty vole, řešte si vlastní pózu a neřešte, s tím se já sakra bavím. Jo, to je všechno. Hej, zabíhám tady do strašných detailů. Asi jsem vám to i prostřihnul, protože fakt jsem řešil totální hovna teďka. Prostě shrnu to podtrženo. Vláďa a spoustu dalších kámošů a youtuberů mají problém asi očividně, že se teďka bavím s mňuzrama. Jenže, vole, mňuzři, youtuberi, streameři, furt jsou to stejný internetový hovátka a nechápu, proč řešíte, s kým se já bavím. Řešte si svůj vlastní biznis, svoje nutkání po číslech a všechno bude dobrý. Takže víceméně tohle je napůl reakce na Askův distrack, napůl rozbor věcí, co mě teďka dneska hodně nasrali, takže jo. My se zítra uvidíme u dalšího videa, zítra samozřejmě nějakou další reakci čekejte, protože jak říkám, jsou strašně snadný na udělání a vás to baví. Takže zítra čekejte pravděpodobně reakci na diss track na Taryho. Dáme si tu reakci třeba v 14:00 ve 14:00. No a samozřejmě už nějakou tu Gamesu, takže vy se mějte krásně. Pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte zanechat like, pokud jste nový na tomhle kanále, budu strašně moc rád za odběr. Budu moc rád, i když tohle video zazdílíte, strašně se mě motá jazyk, protože se snažím tohle video ukončit co nejrychleji. Každopádně, tady máte odkazy na doporučení videa, přímo pro mě máte odkaz na koupení mýho merče. Doufám, že se vám to něco zalíbí a že si třeba něco objednáte. Zatím se mějte krásně. Já už musím jít a zatím čahoj.